jsem Maky, jak dneska se u Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme... Kurňa, mi vypadlo jméno. Worker Pizza Place. Jo. Tohle hru mám ráda, ale vypadlo mi fakt jméno. Jo, nedivte se, že mám brýle, nejsou namalovaná, vypadám jak zruda. No, ale jdem se podívat, je tady vlastně update na Halloween. Jsem čekala teďka, že něco Venda řekne, tak nic. Nevadí. akorát tady máme úplně začátek, že vlastně si můžete vybrat, kde chcete pracovat. A mám tady novou práci, nebo vlastně nevím, co se tam dá dělat. Vlastně tady je nějaká loď. Jestli jste slyšeli psa, je to pes. A takže máme tady nějakou loď. Možná se to zkusíme, celkem mě zajímá, co to je. Pak tady... taška? Trick or treat, Maky. Taky to, že jak se chodí k baráku. Jo, baráku, jasný, takže budeme sumerovat sladkosti. Jo. Jasný. Pak tady klasika, jasný, máme tady i novou, místo nějakého zeleného hnusu, co jsme tam měli vlastně do pití, tak tady máme duchařský. Ty stoly vypadají hustě, fakt je to hezky udělaný. Klasika, pizza, škoda, že tady nejsou i jiný pici, jakože... chuťově nebo něco takový, jako že třeba s pavoukama nebo co takovýho. No fuj. Já bych to taky nejedla, ale bylo by to hustý. O, máme tady i nový krabice na pizzu. Jo, to je pravda. Vypadá taky hustě, jako slivci, jasný, tady nic není. A vlastně všude, jo, tady taky nic novýho není. Ne, není, už jsem se lekla. A samozřejmě barák. Dobře, Vendo, ty pracuješ kde? Jako na kase. Na kase seš, jo, tak jdem k Vendovi. Sice tě tam nevidím, ale ok. Já tancu. Dobrý, jsem tam. Hele, já tady tancu. Jo, dostala jsem výplatu. Kolik máš peněz? Já mám 750. Ha, počkej, kde seš ty? Jo, tamhle. Jo, Venda má nový skin. Jo, takovej halloweenský převlek. Vypadá to hrozně. Já ti dám hrozně. Prostě se mumie, no co? Mumie, jasný. Oni jsou tady i noví zákazníci, že vlastně už nechodíte jako vy zákazníci. Nebo jestli takhle někdo takhle vypadá, tak potěž... Prdel. A jo, okej, okay. Máme tady nějakou dýni. Co to je za dýni? Prosím tě, z toho dostaneš věc, když to otevřeš. Aha. Co zůstala? Strom s dvěma hroby. Pff, ok. Mám dát keep nebo sell? Keep, si to nech, to můžeš někam dát, že jo? Dobře, moc dobře to nevypadalo. A další stojí 25 robuxů, co no, takový. No tak to nechci. Maky, já bych spíš doporučoval, když, než aby jsme tady pracovali jako na pizze, takže půjdeme teda ven. Na to nový. No, že byste se koukli na to nový, protože to mě hrozně zajímá, třeba například. No jasně, mě taky. Jinak bychom to nehráli. Pro ty cukrátka, ne? Asi jo, berem si auto, sice jsem si vzala snad nejblbější auto, co jsem mohla. Máš dvě auta. No, taky to byl úplně nejhorší nápad. Maky je chamtivá, ale nemůžu mít jedno. Nejsem chamtivá, jenom prostě někdo debilně zaparkoval. Hele, a pak jenom tady zastav, koukni se sem a pojď sem, Maky. Pojď sem, to máš novinku, že když vlezeš dovnitř, tak tady, když nazbíráš nějaký ty cukrátka, si můžeš nakoupit věci. Tak to chci. Právě třeba jako tady ty ducháčky, anebo i dokonce koště, na který můžeš jezdit. Mhm, vzala jsem ti auto. Ty jsi parchant. Tak jdeme teda na ten trick or treat. Loading. Jo, taky, loading. Jsem celkem zvědavej, co nám to načte. Připojil ti do hry? No, jako i by jo. Ale mě to připojilo jako do jinýho se... Ne, jo, dej to znova a musíš si to vybrat tu práci. Hustý. Aha, no mě to připojilo do jiný hry, víš. Jo, mě taky, tak se na mě připoj. Yeah. Já jsem jim vlezla do baráku. Je, yeah, sorry. Dobře. Počkej, jak mám, co mám dělat? Jako klikat na ně? Hustý, to chci. Maky jim vlezla do baráku. Maky jim vlezla do baráku a beru, jo, a byl to ten... Frankenstein. Dobře. Hustý co? A to jako takhle budu sumrovat u každýho? No vypadá to asi na to. Hustý. A můžu úplně ke komukoliv. Co je na tom hustýho, že se můžeš u baráku? Ten Drákula nebo něco takovýho. Drákula. Je ten... lízátko mi dá... Cože? A počkej, kolik ti to dává? No předtím mi dal 3 nějaký divný špičky. Upír mi dal jenom jedno blbý lízátko. To bylo celkem trapný, že jo? To je celá na prd. Takový jakože nic moc.
Když má tady nějaký krokodýl. Ne, to je nějaký plast, to je. Ha! Aha, takže lízátka dostáváš po jednom. No počkej, Maki, zvolil jsem si teda ten trick or treat. A co tačko? Dostaneš tašku. Já jsem nic nedostal. Dole, brž mi tašku. Nemám. Jak to, že nemáš tašku? Nedostal jsem nic. Tak to je blbý, Vendo. A na tebe mě to nenapojilo. To no taky dal... vidím. Připojil jsem se jako by na tebe, ale nenapojilo mě to nic. Tak to je divný, Vendo. To je divný. Oh, konečně nás to napojilo na nás. Nazdar. Máš tašku? Taky to mám, hele. Super, tak jdeme somorovat u lidí. Ano. Halo, dobrý den. Co mi dáš? Hele, bonbon, ten ještě nemám. Mám jenom jeden. Hej, tak to, takže bonbony a lízátka dostal. Aha, já jsem ten jdem ještě jednou. A počkej, to jako musím ke každému nebo jenom k někomu? Protože mi to, co... Ne, můžeš ke každému, ale teďka mi to třeba taky nejde. No, tak já třeba teďko sem, hele, teďko ten by měl dát bonbon. Oh, ona má koště. Jo, on mi dal kukuřičku. No, to koště, to právě si potom můžeš koupit. Hej, tady to nejde, tady je nějaký bug lady dům. No, to běž jinam. Blbý. Nevadí, tak jdem dál. Trošku mi vadí, jak to chodí jako pomalu. To by mi asi vadilo. Nebo vadí mi to. Je to nějaký naprd, no chtěl bych to tím autem furt stále jezdit. Jo, aha, konečně žeby. Ježišmarja, to je nějaká mumia. Jo, jo, to jsem taky teďko měl. Kiklop to je. Kiklop. Jenom jeden? Jo. Co tohle, to jsem předtím dostala třikrát. Takový naprd. A celkem ani teďka nevím, oh, co to je. Co to je za týpka? A ta holka mě začíná štvát, nalez mi sem. Já už mám normálně tři cukrátka, tam ty poslední. Já jenom jedno. Má, co za mnou lezeš, boha? Tohle nemám ráda. Nevím, proč za tebou leze. No to já taky ne. Asi bych normálně k tomu chtěla třeba auto, nebo co takový, aby to bylo rychlovka a jdem dál. Jo, že by si s tím autem narazila přímo do baráku, viď? Ne, to ne, ale bylo by to jako rychlejší. Vy jsi prostě jela, bum. Tak tohle taky hustý. Co máš? Lízátko, ale byl tam týpek, který něco jako zombík bych řekla, že to bylo. Vypadalo to hustý. Myslím, Kápu. Že to byla A2. Uvidíme, co bude tady. Ten nám chodí teďka na pizzu. Já mám teda 3 a 4, ale lízátka nemám žádný furt. Tak já mám 3, 10 a... a 5, teďka jsem dostala 3. Co? Ty bombony. Sakra, tady nikdo není. Víte, teďka to strašně bude dlouho trvat, než někam dojdem, takový naprd. Je to dost naprd teda, ale tam jako koukám, že je docela velký barák. Ten modrej velký, ten jak má sobě ty babučiny. Jo, tamhle ten, a jo, hustý. Hele, tady bydlí Venda. Jo? Jo. Ale ty nevylezeš. Sakra. O, nemáš hlavu. Ne, dobře. Nemáš hlavu. Ježíš, nebreč a dej mi něco. O. Dostanu něco. A, lízátko! 3 bonbony jsem dostala, jo? Od tebe, Vendo. A mám to. O, no vidíš, jak jsem od tebe hodnej, vidíš? A kde bydlím já? Já myslím, že bydlím v tom hnědým, jak jsem předtím byla, ale nějak jsem, jo, určo. Ty tady jdu k dalšímu baráku. Teďka jsem na C1. Já bych chtěla zkusit ještě tu lodičku, jak tam je, bych chtěla zkusit. O, tady nějaký troll. To bych taky chtěl zkusit, no. Že vůbec nevím, co to jako je, viď. On mi dal jenom jednu, tak Vendo. No. Kde seš? U baráku nějakýho. U kostlivce jsem. Fakt? Já jdu zkusit tu loď. 3 jsem dostal. 3 jsi dostal, jo, super. Ty poslední, ty už jsi na loď? Já jdu zkusit loď. No počkej, jak si tam můžu ale nějak teleportnout něco takového? To nevím. Mám si auto a dojít za mnou. Já nemám auto! Tak ho někomu ukrať. Tak počkej, já vezmu ten nákladňák. Jo, no, a třeba. Vezmu si nákladňák a dojedu za tebou. Ok. Jo, já jsem teďko celý svítil. Ok, ok. To já mám celkem hodně peněz, ale nechce se mi to utrácet. Kdem se do e-shopu, co je tady nového? A řekla bych, že nic moc, věci tady jsou stejný. Když máme tady všechno. To je roztomilý tohle fialový. Venda už přijel. Venda už přijel, jo. Super, jo, to jsem nechtěla. Nákladňák, ahoj. Tak jdem zkusit tohle, co to je? Já. 10, 9, 8. Jako vážně jsi musel jít přesednout. Jo. Mě zajímá, kam nás to jakoby portne, nebo kam půjdem. To nebo... teda.
No hele, tak. A hlavně doufám, že nás to pojďte... Že budeme spolu. Spolu, ano, přesně tak. Jo! Hustý. Oh. Hustý. To jsou tady jenom my dva, jo? Jo. No. Jako, vypadá to krutě. Až taková ta hudba, čuč na ty stromy. No to teda. Tak uvidíme, co z toho dostaneme, jestli z toho dostaneme třeba tisícovku. To asi ne. A nebo nějaký ty candies. Oh, vypadá to hustě, ale mě celkem zajímá, co tady budem dělat. Labyrint, Maki. No. My labyrint nemáme rádi. Počkej, já vidím tvojí cestu, kudy jsi šla. Jo, já taky. Ne, mojí cestu, kudy jsem. Já vidím svojí. Tak běž tam, já jdu tady. Ty kráso, hej, já tady mám nějakou, úplně všude je ta láva. Chápu. Hustý. Do prčic, slepá ulička. Je, další. A ven do, slepá ulička. Aha. Slepá ulička, musíme se vrátit. Dobře. Co tady, byl jsi? Tady? Tam jsem byl, tak mu to ukazuje moji cestu, tady jsem byl. Já, ty vidíš svoji a já vidím svoji. Jo. No, tady jsem byl. Tak běž do tam. No celkem mě zajímá, kam jakoby dojdem, nebo jestli vůbec někam dojdem. Třeba jo? Třeba jo, ale taky třeba ne. A tam ne. Bude poklad. No to určitě. S bonbonkama. S bonbonkama. Je... Co je? Nic. Tak zdrhej. Já jsem našel bednu, tam je bedna. A jo, hustý. Maki se lékla. Ty vole, já se posrala jedna ze sedmi, ale nevidím. Pojď, je furt za tebou. Ty vole, to bylo fakt nechutný, Václave. A to já nebyl. Jestli jsi myslela, že jsem to byl já, to ne? Ne, ale ty vole, mě buší srdce. Ej, to, že jsem ušla. Udělalo to na Maki bu. No ty kraso, ale velký bu. A je tady jedna ze sedmi a dostáváš teda prachy. To je super. A zjevně se ti asi i dobíjí život, ale... Láva? Oh, hele. A jo, jsme to našli. Oh, hustý. Hustý. Bedna. Bedna. Asi dobíjí se ti život, protože já jsem měla polovinu a bylo to žlutý a teďka už mám jakoby zelenou. Teď mám dva ze sedmi. Jo. Tak super, že se ti dobíjí život, to protože... Teďka bys to mohl schytat ty a ne já. Ne, on bude někde za náma. A třeba jich je tady víc? Ne. A mohla by být. Ne. O, tady zase už jsou jiný stěny, vidíš to? Jsou, no. Všimnul jsem se, jaký omlácený. Takový omlácený, přesně. A že... nevím, jestli je cílem teda sehnat všech sedm, nebo jestli... Hele, asi si spíš myslím, že všech sedm, jakože těch beden. Však kudy máme jít? Já nevím, já jdu za tebou. Já jdu furt někam. Já mi mám i lucernu, no vidíš, to ani nevím. Až teďka jsem si dala. Že by? Ne? No, jako celkem teďka už jdeme dlouho, že jsme nenarazili na žádnou to... Věc. Co? Na žádnou věc. Jo, to taky, ale já myslím na slepou uličku. Jo, to je pravda. Že jsme narazili. Nepřivolávej to. Já hlavně nevím, teďku mi přijde, že jdeme do kolečka, Maki. A já tady ještě nemám to, tu žlutou čáru. No jasně, ale... Přijde mi, že jdeme nějak do kolečka, že za chviličku evidentně asi bude konec. Je tady, pozor! Už tam nejdu. Je tam bu, a jde za náma, Maki. Je tam bu. Jde za náma. Ha, bedna! Super. Beru. Máš jí? Jo. Super. Pozor, tam jsem byl. Tak kam teď? Tady tudy zpátky. Bubák. Pojď, teďka jsem se nelekla, už. Ale tady můžeme projít. O, hustý. Zase klasický dlaždičky. No. Já na Fera nevím, kam teď jdeme, jo. Já taky ne. A teďka je to zase moc vyhlazený. Koukám, úplně zase jiný. Jestli to někdo už všech sedm našel, tak to napište do komentářů. A jako potlesk pro vás, že jste to udělali všechno. To teda.
Já si myslím, že možná těch beden tady bude daleko víc, jo, ale... Jo, asi jo. Akorát my prostě nevíme hledat. No. Ono, jako to je docela problém, když jako to tady hrajeme poprvé a vůbec jako nevíme, kudy máme jít. Jo. Bedna. O, super. Takže já mám 4 ze 7. Jo, já taky. Bendo, neutíkej mi. Neboj. Tady pojď rovně. Dobře. Takový napad, že vidíš vlastně jenom svoji cestu, ale ne toho druhýho. Jo, no. Třeba by byla jako, že bys měl třeba červenou nebo zelenou, jako jinou barvu. To by se mi líbilo. To bylo dobrý, no. Vidíte, že Maki by to takhle vylepšila. Ta by to vylepšila. O, to je nějaký světlo. Světlo, jo. No. Tam zatím něco bude. Myslíš? Cesta ven? Keci, hustý. Tak jdem ven. Maze complete. A něco jsme dostali? God trophy. Hustý, tak to si... Já mám trofej. Já taky. Dýně, hustý. Čemu to je? Tak je fajn, že jsme to vlastně prošli, sice jsme nezískali všechny bedny, ale to nevadí, ale prošli jsme to. Já si myslím, že ty bedny nám jakože přidají do té hry více, no, více peněz, nic víc, no. Určo. A možná ještě dostaneme něco za tu trofej. Já si spíš myslím, že jsi dostal jenom tu trofej. Jo, no. Je to možný. Ale teda jako hustý, no. To je škoda, že tam teďka to odpočívadlo, jinak bych tam dala fotku. Já jsem to chtěl dělat taky. Sakra. Jo. Paráda. Takže můžeme dát v podstatě play a... Jdem do baráku. Dostali jsme za to něco nebo ne? Nevím, jdu do baráku, protože chci se... Nebo chci si vystavit tu trofej. To jde? Nevím, jdu to zkusit. Dobře. A jo. Dostal jsi 800? Přesně tak. Docela dobrý. Na ten barák se nekoukejte, nic tady nemám. Ale chtěla bych to někam... Jo, fakt, že koukám na to, můžeš si fakt vystavět tu trofej. Hustý. A jo, Daxida. 2019. Krása. Jo, a tohle to si můžu vystavit venku, nebo musím jenom vevnitř? Nevím. Asi jenom vevnitř, takový naprd. Škoda. Ale ono se mi to sem nevejde. Jo, vejde sem. Stejně jak já nekoukám, tak tady mám prostě strom s dvěma náhrobkama. Dobře. Myslím, že good, jako. Strom s dvěma náhrobkama. Jo. Jdem se podívat k Vendovi, já myslím, že bydlí Venda hned tady vedle. Ne, tak už ne. Vendo, kde bydlíš? Vůbec nevím. Ani číslo si nespomínáš? Hele, nevím. Fakt nevím, Maki. Tady nikdo nebydlí. Tak já si jdu vzít auto. A nevíš aspoň, jakou barvu máš toho baráku? Hele, Maki, já fakt nevím. No, Veda. Aha. Víš ty vůbec něco? Ne. Je to vidět. Hele, Maki, já nevím. Tak to jdeme hlídnout. Já teďko mám tady peču pizzu, nějakou speciální. Vendali, máš modrý barák. A otevřeš mi. A ty chceš, abych jako... Otevři mi dveře. Ty chceš, aby jsi byla u mě doma? Otevři mi dveře. Ježišmarja, jak? No klikni na ně, ne. A já nejsem doma. Já myslela, že jsi doma. Ne. A kde seš? V práci. Ježišmarja. Okej. Okay. A kde pracuješ? Teďko tady řeším nějakou pizzu, protože... Ona nejde dát neustále do toho, do obalu, víš co myslím? No. Má nejde dát do obalu. Sakra, tady můžete mít i rakev. Tolik nemám teda. Nejde dát do obalu. Nevím. Dobrý, už jsem se lekla, že mi někdo vzal auto. Je. Jsem vystoupila. Divný. Už se jdu na tebe podívat. Já už jdu jaký ven, ahoj. Krása. No, já si myslím, že jsme to tady mohli ukončit. Hej, co mi bereš auto? Tak čau. Čupko, počkej, já si můžu tam k tobě sednout. Tak si sedni. Tyhle, tak se ale nevohybej. Nevohybej. Můžeš. Já jsem se chtěl kouknout, kolik máme teda těch candies, jestli si nemůžeme teda koupit tady něco už. Ale asi ne. Ne. Třeba koště stojí 50. O, strašně moc to stojí. Běž si sednout do toho auta, jsem si chtěla udělat fotku, kde jsi mi vystoupil.
Ahoj. A trošku dál od toho světla, jsem moc přesvícená. Krása. Krása, krása, krása. Děkuji za foto. A já si myslím, že tady bychom to mohli ukončit. Krásnou ukázku jsme si udělali, vlastně tady máte nové dvě, jednu práci a jednu takovou jakože jen tak pro zábavu. A můžete si vlastně vzít i nové věci a je to super. A doufám, že se vám to líbilo. Určitě si to zase někdy zahrajem i s Vendou. Jo. A mějte se krásně, čus. Čus.